Uplynulý víkend proběhl ve znamení voleb. Jak dopadly volby v Dobříši, jste si mohli přečíst v předchozím článku. My jsme na pravidelné tiskové konferenci Dobříšské radnice požádali o zhodnocení výsledků voleb starostu Dobříše. Když bych měl hodnotit výsledky komunálních voleb na Dobříši, tak je hodnotím z několika pohledů. Jednak z pohledu toho, že občané podpořili směr a nastartované projekty a koncepce radnice, která zde od roku 2006 až 2010 vládla a potvrdila tu základní myšlenku společné cesty k lepší Dobříši. Je to vždycky záležitost koaličních partnerů, je to záležitost kolektivní, nikdo není jenom záležitost jedné politické strany, vždy to je samozřejmě soubor lidí, kteří se k zastupitelstvu sejdou a chtějí pro Dobříš něco udělat. Dalším takovým momentem, který je pro současnou radnici určitou odměnou, je to, že vždycky je těžší obhájit, řekl bych, ten trend a obhájit teda své postavení, než tedy poprvé vstoupit do politiky. Čili potvrdilo se, že ta cesta, která se tady raz za 4 roky, má svůj smysl, čili velmi si vážím toho, že jsme obecně dostali zase důvěru pokračovat v našich projektech, že jsme obhájili naše postoje a že tedy můžeme pokračovat s novými a i ze stranovými kolegy z koaličních stran v naší cestě a v našich záměrech. V současné době probíhají koaliční jednání. Rádi bychom vytvořili silnou koaliční radnici, protože jsme toho názoru, že je to dobře, aby co nejvíc mandátů nebo co nejvíc kolegů v zastupitelstvu byli vtaženi do problému a je dobře vytvořit opravdu široký koaliční potenciál. Jak vyjednávání dopadne a jaký bude výsledek, se mohou občané dozvědět 11. listopadu v 5 hodin na zámku v Komírně, kde teda proběhne ustanovující zastupitelstvo města Dobříše, kde bude volena rada nebo vedení radnice, to znamená starosta, místostarostové, rada a výbory. Věřím, že občané budou s konečnou volbou a s konečným obsazením radnice spokojení a že dál bude pokračovat spolupráce mezi veřejností a radnicí, tak jak to bylo i v minulém období.